Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novou sérií ze hry Stellaris a z nového DLC Nemesis, které sebou přináší také nový patch. Ano, Dick je tady. Je zde Dick, Dick přišel, Dick tu bude s námi. Verze 3.0 Dick. Tak, co je nového v této verzi? Spousta věcí, hlavně i v samotném DLCčku je nového spousta věcí, což všechno si úplně nepamatuju, ale něco si tak nějak zběžně projdeme. Tady na úvod vyskočila zpráva, že to bylo aktualizováno, hra nově se ve hře objevuje špionáž, je nově upraven způsob odhalování nepřátelských nebo přinepřátelských cizích ras, cizích říší, takže to je nově přepracováno, můžou se tady dělat nějaký rozdílet nějaký diplomatický pakty, můžete mít nějakou špionážní síť a podobný, ale všechno si tam projdeme ve hře, pak uvidíme, já klasicky nerad úplně všechno si vyspoileruju ještě měsíc předtím ve všech devblozích, který oni devdiářích, který oni vydávají, tak já radši pak si to zkusím v té hře, než na to koukat měsíc ve videích různých a číst si o tom na fórech, mě nebaví. Nemám vůbec čas na tohle. Radši si to zahraju, naživo vyzkouším. Kolonie nyní produkují alloys a spotřební zboží za použití industriálních nebo průmyslových distriktů. A několik budov má nový efekt, který přidává další pracovní místa pro jisté distrikty. Planetární zařazení nebo zařazení planet může být použito k specializaci průmyslových distriktů a jejich produkci k buď to aloizi nebo spotřebnímu zboží, jasně další. Tak budovy jsou, sloty budov jsou nyní otevřeny expandováním infrastruktury na kolonii, stavěním městských distriktů nebo upgradováním hlavní budovy na kolonii. A biologické populace, růst biologických populací nyní sleduje křivku, kde jejich růst akceleruje na částečně zaplněných planetách, ale zpomaluje, jak začíná být planeta přelidněná. Což jako relativně není ani reálný, ne? Že v podstatě planety, no otázka je, jako asi nevíme, jak je to reálný, že? Ale my furt zalidňování Země je furt rychlejší a rychlejší, že jo? To je otázka, jestli až nás tady bude hodně, jestli jako to rozmnožování zpomalí. Jestli si řekneme, tak máme dost lidí, tak přestaneme se množit. Nevím, no. Chápu to ale z hlediska hry, protože populace to je největší, já s tím mám největší upřímný problém v Stellaris. Uvidíme, jak si poradili ve 3.0 a v Nemesis s tím. Hlavně ve 3.0 peči, v Nemesis by s tím teoreticky nic moc nemělo mít společného. A tak, a co tady je dál? Všechny populace, včetně těch montovaných, nyní vyžadují progressive more growth to create. Vyžadují nyní více progresivní růst k vytvoření, což významně snižuje celková čísla v závěrečné hře. No to je strašně důležitý, protože těch populací, těch různých variant, který vznikají na závěr, je neskutečné množství a ty s takovým způsobem zasekávají hru, že to je opravdu něco, co je potřeba vyřešit. No, takže Nemesis, nové DLC, nové možnosti. Největší záležitost je asi, že můžete hrát jako finální padouch, finální krize, že jo, která přijde. Jsou tři krize různý, asi je nepamatuju, pamatuju si jenom Unbidden, pak jsou ty dvě další. My jsme měli, teďka jsme měli, měli jsme Unbidden a teď jsme měli, jak se to jmenovalo, Contingency, a ještě tam je jedno, to jsme neměli, to bych docela rád měl teďka. Myslím, že by to měl jít vybrat. Teď nevím, jestli jsem to četl v rámci tohodle
četl v rámci tohodle DLCčka, nebo jestli to má být něco jako do budoucna, ale mělo by to jít vybrat si. Tak, no a teď je otázka samozřejmě, co budeme dělat a co budeme hrát. Ono, krize, být krizí není jediná věc, která je tady nová. Vy můžete vytvořit galaktickou říši, Galactic Empire, transformováním galaktické komunity, myslím, že to tak je. A to je jedna z věcí, které můžete dělat. Myslím, že tady docela kladou asi důraz i taky velký na tu diplomaci a samozřejmě ta špionáž, taky jedna z novinek takovejch. A takže vlastně můžete všechny, možná všechny asi styly tak nějak řekněme získají něco novýho, co můžou dělat. Ať už jste agresivní, ať už jste řekněme jako pasivnější, anebo ať už jste vyloženě pacifisti, ať už si vytvoříte vyloženě míru milovný nebo obchodní impérium, tak myslím, že ty nový mechaniky asi člověk využije. Já jsem nejhorší, že s jedním, nebo nejhorší, ono to možná, ono to je dobře, ale pro můj sérii to je blbý. Protože s jednou říší nevyužiju všechno, co ta hra, co ten nový obsah jako přináší. Já jsem si vytvořil dvě říše, tady máme naše starý nekromágy, ale já jsem si vytvořil satorský tady swarm, roj, prostě brouky, se kterým jsem si říkal, že by bylo dobrý, protože jsem za Hive Mind, myslím, že ještě pořádně ani nehrál, to je za prvý. Za druhý je to silný jako prase, takže to by byla taky sranda asi. Asi možná bylo moc jednoduchý už. Ale za ně jsem ještě pořádně nehrál a říkal jsem si, jako, že by to bylo tematicky dobrý. Já vždycky rád jako trošku v tom, řekněme, roleplayu taky. Na streamu roleplayujeme, že jo. Mimochodem tohle první epizoda bude na tady na YouTube, jako video. A pokračování bude na streamu, ano. Opět formát videostream a tak dále. Takže pokud budete mít zájem pak vidět, jak to dál pokračuje, tak rozhodně doporučuji stream na twitch.tv, lobilo Dr. Z podtržítko. No, tohle by byl ideální rasa, ideální frakce jako pro nějaký to, pro nějakou tu finální krizi. Problém je, že já s ní vůbec jako víceméně asi nevyzkouším diplomaci ani nic podobného, protože jsme Devouring Swarm, což je, že nemůžu přistoupit, že nemůžu používat diplomaci, nemůžu mít přístup ke galaktickému trhu, jo, a takže to je docela blbý, no. Takže možná ani špionáž bychom nepoužili, nevím, to si nejsem jistý. Každopádně je to docela dobrá rasa, nebo takhle docela dobře udělaná frakce, ale já se možná přikloním spíš tady ke klasice. A to jsou, jo, a měli jsme Origin Remnants, ten jsme teda neměli, kdy jsme na Relic Worldu, začínáme na Relic Worldu. No, já se spíš přikloním k téhle druhé frakci, kterou jsem vytvořil, a to jsou, to je Kobariánská unie, vojenská junta, je to oligarchie, a říkal jsem, že nebudu dělat další, jako nebudu dělat stejnou rasu, jako jsem dělal tady, že jo, tady jsme měli fantastický militaristy a xenofoby. No, bohužel jako mě to tam z toho tolik zase jako věcí nevychází, co je tam dobrých, jako za prvý, když se podíváme na to z hlediska jako nějakého jakože roleplayingu a z hlediska jakože nějakého praktického, tak to je jediná taková možná asi kombinace. Nechtěl jsem vymýšlet žádný jako rasy, já nevím, tady prostě divný. Dal jsem základ lidi, budeme prostě normální lidi. S tím, že náš původ je On the Shoulders of Giants, což je, že začínáme s archeologickým nalezištěm, které souvisí nebo se pojí se záhadným nějakým benefaktorem v našem domovském systému. Takže to jsme taky ještě neměli, tenhle ten origin, to bude zajímavý, jako spoustu jsme jich neměli, ale spoustu z nich by je vyžadovalo taky jako asi specifický hraní. Doomsday jsme neměli, ještě to by bylo zajímavý. No a já jsem si říkal, co jako vytvořit, tak prvé bylo nějaký autoritářský věci, jenže tam bychom moc hráli na otroky, nebo bychom měli hrát na otroky, a já s otrokama už teďka moc hrát jako nechci, už jsem s nima hrál teďka dlouho. Nebo teďka naposledy, prostě jsme měli otroky a já nechci, děkuju. Pak jsem si říkal, ty materialisty jsme dlouho neměli, jenže tam zase, tam jsou roboti, že jo? A roboty jsme teďka měli jako taky relativně dominantně, až jsme měli na závěr série dokonce spouru strojů, prostě i po krizi, že jo? Obrovská prostě 3 milionová flotila, to se tam zbouřila v celé galaxii a
Takže možná jako stroje budeme stejně používat, asi oni jsou dobrý jako dělníci a tak dále, ale nechci se na to nějak soustředit. Pacifisti, to je mi přijde nuda na let's play jako takovej. Spiritualisti měli jsme už, přemýšlel jsem o tom, ale jestliže chceme do budoucna, protože já bych rád se jako transformoval na tu krizi finální, tak by byli dobrý asi militaristi, dáme fanatický militaristy, což nám přidá sníženou cenu claimů o 20% z influence, ta rychlost střelby nebo fire rate u lodí 20% navíc a co tam je? Můžeme použít doktrínu No Retreat. Pak jsme egalitariáni, což je modifikátor, že influence frakcí je plus 25% a specialisti dělají o 5% víc. A můžeme mít utopické životní podmínky. No. Oligarchie každých 20 let má volby, nebo volby tam jsou, no. A frakce získávají plus 15 influence, to znamená, že my získáváme v podstatě docela dost influence, takže to je pěkný, no. A máme civiky Shadow Council, jsem se snažil vybrat něco, co jsme za prvý neměli, za druhý je myslím, že nějakým způsobem spojený s těma novýma mechanikama. Shadow Council. Volby nás stojí o 75% méně influence, koukám, že to je všechno zaměřené nějak na influence, vládcovské populace mají plus 10% výkon a maximum infiltration level, maximální infiltrace plus 10, nevím co to je pravděpodobně s tím špionáží, takže to jsem zvědavý na to. A pak tady máme Cutthroat Politics. A to nám snižuje cenu ediktů a přidává plus 1 code breaking. Taky nevím, co je, taky asi pravděpodobně se špionáží spojeno, takže to je docela zajímavý. V traitech máme sedentary, což znamená, že imigrace, růst populace s imigrace je minus 15% a cena přesídlování je plus 25%. Jsme inteligentní, to je klasika, prostě já nevím, já to tam chci. Já chci jet relativně přímočaře asi. Jsme inteligentní, takže bonus do výzkumu a jsme tradiční plus 10 unity, což je důležitý, protože abychom se stali krizí, potřebujeme, myslím, že jít do... To je to v percích, takže potřebujeme unity. No a to je tak asi nějak všechno. Jmenujeme se teda Kobariánská unie. Planeta, kde máme planety? Tady. Kontinentální světy, planeta Koros, jo, a tak dále, hele, done, hotovo. Já bych teoreticky jako mohl dát menší galaxii, ale nejsem si jistý, jestli jako, já mám radši tu větší, jako aby se to nesekalo tolik, ale Tak, Marauder Empires, já jsem dával minule jedna, to bylo relativně fajn. Dáme jedna Fallen Empires, necháme na dvě, Advance necháme na dvě, můžu to nechat náhodně. Tak, midgame začne 2300, endgame 2400 a victory 2500. Hodnost necháme asi na Commodorovi. Máme cadet, ensign, captain, commodore a pak je admiral, grand admiral. Takže takhle tohle to. Agresivita AI, scaling difficulty asi necháme vypnutý. Empire placement random, tam je clusters, jo, clusters ne, to je peklo. Pokročilí sousedé nechci, děkuju. Tohle všechno necháme na jedničce. Crisis type, tak. Unbidden jsme už měli, contingency jsme už měli, takže já chci dát Praetorin. Což jako jednak je blbý, protože víme, co se stane, ale jednak já, to je jediná, která mi chybí ještě, co jsem nedohrál. Tak, Iron Man on, prosím nějaké achievementy by to bylo fajn, xenokompatibility, co to znamená. Enable or disable xenokompatibility, associate perk, nevím, ok, karavany, habitability worlds, jasně, warhome pairs, jasně. Ok. Cool, jdeme dál, začneme novou hru, takže jak se to vůbec jmenujeme?
Kobariánská unie, vojenská chunta. Tak, naše jako cíle v téhle sérii by mohly být dva, buď to stát se galaktickou říší, Galactic Empire, ovládnout galaktickou komunitu, to by bylo jako docela dobrý, anebo stát se tou krizí finální. Protože tam jsou docela zajímavé věci. No, to by se mi docela i líbilo. Uvidíme, co se nám povede, jestli se nám vůbec něco povede. Ale jako takhle, nikde není zaručený, že ta série nemůže skončit jako za chvíli, že nás někdo sejme a bude konec. Tak, On the Shoulders of Giants, to je náš origin. Našli jsme starověké městské ruiny, starší než některé archeologické vykopávky primitivních vesnic. Odkryli jsme pily, sekery a dokonce pušky, které jsou datovány před kamennými oštěpy a luky. Zajímavá historie však nám nezabránila, abychom vstoupili do futuristické éry leteckých vesmírných letů. Nyní se nám podařilo uprchnout gravitaci naší domovské planety a míříme k dalším planetám a tělesům v našem solárním systému a také za něj. Nevím, co je scarcely, jako bojácně, nebo něco v tom smyslu? Nebo jakože jako v malém množství, nebo jako omezeně, nebo něco takového. Opustili atmosféru before the oddities emerged a new podivný signály vetřelců, mimozemšťanů, přicházející z našeho vlastního solárního systému. OK, začneme. Tak, a tady by mělo být to archeologické naleziště někde, že jo? To není? Nebo možná to musím ještě objevit? Nebo možná to musím teprve pustit, že jo, tu hru. Každopádně, nebudem to pouštět zatím, najdeme si technologie. Tak, máme tu vědce Tetrana, Lintila, Darmula, ježišmarja, počkej, jakou jsem dal uniformu, tuhle, tak proč mají všichni, proč mají tyhle bílé uniformy, to jsou možná jako vědecký uniformy, jenže to bylo v tom výběru jako uniforma. Tak tyhle, když si vyberete uniformu, tak by bylo dobrý, aby ty lidi je měli, ne? Hele, výzkum, research speed, dej mi 5%, to je super. Unity, hele, to je dobrý, to beru. Off-road trading, to je modul, ne? To je modul, že jo? Na bázi. Planetary unification dáme. Rikty nějaký a měsíční Unity. No a zde máme afterburnery a výzkum. A to plus 20% z výzkumníků, myslím, že žádný výzkumníky moc nemáme. Hele, dáme afterburnery. A nebo hellpointy, dáme afterburnery. Tak, výzkum by byl. Para, co tady máme? Máme tady loď. Loď by nám mohla postavit tohle, to je jedna věc. Tak, tady máme planety nějaký. Ocean World a Continental. Hele, to máme to, to může být naše, to je super. Tak pojď sem a pojď mi to objevovat. Rovnou tady postavíme další. Vidíte, to stačilo to pustit. OK. Další science ship. Tak nové archeologické naleziště. Takzvané archeloziště. Ex gravitas. Vlákno podivných anomálních záznamů emituje nebo vysílá z povrchu Lastargavinského krytu. Musíme spustit povrchový průzkum, abychom zjistili více. Počkej, kontakty prvního, protokoly prvního kontaktu, to mi chcete říct, že už jsem někoho našel. Jestli jsem někoho našel, normálně, tak to snad restartuju. Jo, ne, to si nastavujeme, my si tedy nastavujeme protokol našeho prvního kontaktu. Teďka, v tomhle, díky tomuhle novému patchi, myslím, že ne DLCčku, já nikdy nevím, co mám čemu přiřazovat. Občas je to patch, občas je to DLCčko, ale zrovna tady,
teda, myslím, že to v rámci peče, konečně ten nový kontakt, ten první kontakt s nějakou danou frakcí říší není úplně bezvýznamný. Vždycky jste tam něco odpověděli a ono to absolutně nemělo žádný vliv na nic, když jste si mysleli, že jo, ne. A teďka konečně nějaký tyhle ty první jako oťukávání budou mít trošku větší vliv, takže to by bylo super. Naše nedávné setkání s, já to nebudu všechno asi překládat, číst tyhle ty věci, abychom se dneska nikam nedostali, už tak jsme zabrali dost času tím úvodem, nebo já teda, jak jinak. Jasně, takže pes, mohl bys neštěkat? My máme tři možnosti. Buď to budeme vítat cizáky s otevřenou náručí, bude moudré být opatrní, anebo se musíme stranit těch, kteří, nebo musíme se chránit od těch, kteří nám chtějí ublížit nějakým způsobem. Já myslím, že jako zas úplně nebudeme chtít je vítat s otevřenou náručí a všichni pojďte k nám. Ne, ale zase nebudeme chtít úplně být jako agresivní. Budeme opatrní, že jo. To je otázka, na co se chceme víc zaměřit. Jestli se chceme víc zaměřit na nějaký to finální krizi, anebo být i galaktickou říší ovládnout. Já myslím, že asi tohle to znamená, co teda? Proaktivní protokol, nemůžeme útočit na neutrální entity, ostatní říše to budou mít jednodušší, aby s náma udělali nebo ustanovili komunikaci, získají 50% více influence z každého úspěšného procesu prvního kontaktu. Okay? A tohle to znamená, co? Nemůžeme útočit na ty první, na ty neutrální entity. A další ostatní národy to budou mít těžší, ok. Negativní budou mít těžší ustanovit kontakt a negativní první kontakt je pravděpodobnější, že se stane. Třeba pojďme trošku, já vím, že jsme oligarchní militaristi, ale pojďme trošku jako otevřít náručí. Dobrý, otevřeme náruč. A teď já nevím, jestli já chci hrát. Počkej, podíváme se na ty planety, jak to tady změnili. To je další věc. Takže máme budovy, máme dost omezený teda. Máme jenom méně slotů, který se pojí s čím. Slots can be, jo, to jsme v čísle vlastně, ty distrikty nebo budova. OK, proč ne? Není to vázaný na populaci, to je fajn. Teďka aktuálně spotřební zboží a alojzy jsou vázaný na tyhle distrikty industriální. Jo, zajímavé, new okay. Dobrá, new seed rep. Prekurzory tu máme. Construction complete. To jako nebudu úplně tady zkoušet. Dobrá, pojď sem. Vědec. Anomaly research speed, ideální, dej ho tam. Já teda chci zkoumat už tohle, já zatím chci asi možná spíš proskoumávat, ale upřímně. Takže pojďme zatím proskoumávat. Tak, co máme tady teda? 500, 300 a 300 minerálů, ok. Co to dělá? Přidává to dva housing a dvě pracovní místa, vyváženě, jedna. A mění to... To bude blbý, ty vole, ne? No uvidíme, nemůžu soudit, nehrál jsem, oni musí mít otestováno, jak to bude, ale teď si vlastně nebudete moc vybrat, co chcete produkovat, čeho chcete produkovat víc, jestli toho nebo... Jako můžete si vybrat, myslím, že tady šlo tohle z toho. Designation, myslím, že tam šlo jakože, aby to bylo buď to tak, nebo tak, že jo. Kurňa, ok, to je zajímavý. Ale nic tady jako jinýho nezměnili. Já se těším na resettl, to taky nezměnili, určitě se vsadím. To rozhraní. Máme lodě, ty by měly být jakoby nový, ty lodě. Nový design.
OK. Korvety, no, jsem zvědavý na bitevní lodě, to bude té páteř, že jo, vždycky. Takže to jsem zvědav. Tak, proskoumáváme, necháme to rychleji zběžet. Konstrukční loď zatím tady necháme asi, možná postavíme ještě jednu. Hele, za co se tam dá vůbec lodě? Za tohle, OK, za always food. Myslím, že tam to jde pak změnit, že to stavíte za... Když jste v rámci té krize, tak to jde pak nějak změnit. Edikty, máme Fortify Border, to mě nezajímá. A Encourage Politic Thought, Ethics Shift, ne. Frakce nejsou žádný, to je v pořádku. Policies, expanzní politika, což znamená... Border System reconnaissance plus. Completed. 100, děkuju, pojď sem nahoru. Pojď sem dolů, tyjo, možná jsem to měl poslat sem. Hele, tady to vypadá, že to je uzavřený. OK, tohle vypadá relativně uzavřeně, respektive kde jsme vůbec? Jo, my jsme tady, aha, proto je to uzavřeně, že tady je střed galaxie. Tyjo. Ha, první tradice, pozor, tak to bude zajímavý. Expanze je vždycky dobrá, že jo? Ale Discovery taky není špatný. Já jsem nikdy nejel úplně Discovery. Tady je dobrý ta rychlost průzkumu 35%, to je docela fajn. A docela rád bych pak šel relativně rychle na diplomacii taky. A možná co nejrychleji vytvořil nějakou federaci. Federace až... To je tohle, jo, The Federation, jasně, OK. Že bychom udělali tyhle dva Discovery, zkusíme Discovery dát. A pak ty anomálie a pak uvidíme. Tak, máme tady planetu, která je jenom teda 60% habitability, tam bude penalizace hnusná, ale... se nedá nic dělat, každopádně, tyjo, chci to už teďka osídlit, jako, hele, planeta další, tyjo, 21, tady máme 12, teda, kontinentál, ok, super, osídlíme tohle, tady máme nějaký tým, kolik máme tohle influence, kolik stojí, oh, další archeologický naleziště, ok, crashed starship. Takže to už jsme měli několikrát, ne? Počkej, jak je tady vůbec obtížnost? Difficult, normal. Anomaly found. Zatím to nechte být anomálie, to si necháváme potom. Kolik máme minerálů, dobrý. Máme se, guvernér získal level, paráda. Kdo tady vůbec guvernéruje? Guvernér Falatir. System reconnaissance completed. Okay. System reconnaissance, výborně, tak pojď rekones... Oh, to není spojený. Oh, OK. Počkej, jak to zruš to? Sem a pojď sem, tak. A ty už to máš taky? Počkej, jak to si tě zapauzuju? Jaj, tady to bude rozvětvený, to se mi nelíbí už teďka. Pojď sem. A sem, ty já bych potřeboval další, a já můžu další loď. Science ship. A pojďme další nějakou korvetu ještě postavit. Moje klasika, rozšířit se co nejvíc. Strategická surovina, exotický plyny jsme odhalili, a to mě teďka úplně nezajímá asi v téhle fázi hry. Nový soundtrack taky přibyl. Strašně pěkná je ta nová hudba. Na úvod, nová hudba, když spouštíte hru. Nevím, jak se to jmenuje. To není New Dawn, to je Nemesis? To je tohle. To je super. Thank you.
Parádní hudba. To nechám chvilku hrát. Ah, vy můžete stavět taky ještě ty Alloy Foundries jako extra. Ah, ok. Ale jinak nic moc nepřidali. Tak, survey speed 35%. System reconnaissance completed. Construction complete. Dobrá, tady máme ten survey, Habitable World Survey, průzkum obyvatelných světů, to je super. Tak. Anomaly found. Anomálie, nech ta anomálie má zatím. Výborně. Dobrá. Tady si proskoumávej tohle a ty proskoumávej tohle. To se mi nelíbí, to naše umístění. Naši vědci vylevlovali... Ještě vůbec se to neblíží. Pozor, první kontakt. Ulala, zpomalíme. Takže, contact report Enigmatic Spacefarers. Jasně, narazili jsme na novou tu, všichni jsou z toho nadšený, na novou loď mimozemskou. Učinili jsme první kontakt se záhadnými mimozemšťany, cizinci v romínském systému, což je tady, tak doufám, že to bude zabraný, ty vám. Kórové označení alfa cizáci, než o nich zjistíme o něco více, jasně, klasika. Tak, započne to první proces prvního kontaktu s Alpha Aliens. Tak, we have made first contact. Ok, super. First contact. Tady jsou kontakty, jo, to přidělali. Tohle co tady je špionáž. Nemůžeme dělat špionáž na sebe. To byste se divili. Ok, nemůžeš komunikovat sám se sebou. Pff, to řekněte tomu druhýmu. Alpha Aliens, tak. A ono to automaticky započne? Show first contact. Ne, to je tady. Alpha Aliens fáze. OK, a ono to započlo teda? Next phase ends in 30. Unknown. Ugh. Nebo to musím... Musím tam někoho poslat, nebo jak to funguje tohle? Okay. Assign to an envoy. Bylo bych si to přečíst, že jo. Jak tam přiřadím envoy v tomhle tom? Tady máme nějaká, tady obtížnost dokonce. Tady tohle kliknout nemůžeme. OK, tady máme envoje, máme volný envoy. Tak, available. OK, to je skvělý, ale kontakt, tady nic. Situation log, ok, show first... Ok, ano, tady, jsem debil, ty vole, tady, hůvky. Přiřadíme třeba tebe. Tak, už si to zkoumá, dobré, výborně, hele. Jsme na to přišli, tak nechám, já už jsem chtěl končit video, ale teď se konečně něco stalo. System reconnaissance completed. Takže... Aspoň budeme... sledovat jako what's so go. Já úplně nevím, kam chci jet jako. Tohle je mastný systém, tak ten si zabereme. Mastný ve smyslu...
že má docela, má 7 energy kreditů a 4 minerály, to je solidní záležitost. Recon pass completed. Tak. Bude to chvilku trvat, hele. To bude chvilku trvat. Počkáme na první událost, ono to chvilku trvá, to je jak archeologie. Jako, co si budeme povídat, oni přepracovali akorát archeologii a... No. Dali tomu název první kontakt, no. Ale. Tak, první kontakt, event. Já snad nikdy nepostavím tu budovu. Záhadní cestovatelé vesmírem. Spacecraft in domain, all forces in the vicinity has been ordered to assume a heightened state of readiness. Všechny síly v blízkosti byly, všem silám v blízkosti bylo rozkázáno, aby zvedli stupeň pohotovosti nebo připravenosti. Podle našeho standardního protokolu rozvědka stále analyzuje to málo, těch pár málo dat, které máme na tyhle na ten cíl náš, ale zdá se, že jsou schopni hyperprostorového cestování. Ofenzivní schopnosti zůstávají neznámé a vzhledem k tomu, že tohle představuje náš první kontakt s novou civilizací, měli bychom se pokusit dešifrovat jejich komunikaci. Tak, no, a pokračuje to dál. Prostě jako archeologie. No, dobrá, tak jo, to bude první video z nového DLC, z nové série Stellaris. My se uvidíme se Stellaris znovu na streamu. Budeme pokračovat v tomhle, co jsme teďka rozehrál, tak budeme pokračovat na streamu, budete si moc klasika pojmenovat svý vůdce, co budete chtít. Neberu žádný rezervace, nepište to ani do komentářů, pač žádný seznam si nevedu, prostě kdo bude na streamu a v momentě, kdy budu někoho pojmenovávat, tak může mít někoho pojmenovaného, nepotřebujete na to žádný nějaký body, stačí prostě přijít na stream a mít štěstí. A jo, budeme pokračovat dál, no uvidíme, jako za čím jsme na někoho tady narazili, ale vidíme někoho, jako vidíme. Je to loď? OK, je to loď, dobrý. Takže je to říči nějaká. OK, je to science vessel. Tady vidíme. To by možná měli jako... Dobře, vy jako investigate. A, on zase přepne na tohle, OK. Vy jakože nevidíte, jako co to je za loď, blablabla, tady máte mít, no jako, tady máte mít, co to je za říši a tady máte mít, co to je za tu loď, takže jako, nevíte, co to je za loď, je to konstrukční, je to vědecká, kliknete na to a vidíte, že to je vědecká. Okay. No dobrá, hele, takže pokračování na streamu, po streamu pak zase vyjde někdy video, já nevím, jestli v neděli nebo spíš v pondělí asi. Ideální, takže takhle v tom budeme pokračovat dál, stejně jako bylo teďka za Necroidy, tak to bude i za Nemesis. Z tohohle videa je to skutečně zase opět všechno, mělo mít 30 minut, má 40, jako vždycky. A jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like, nebo napište komentář a to je všechno, mějte si krásně a čau.